Ahoj, zdraví vás Hladový turista u nového videa. Já se dneska nacházím v Košicích, ale ne v těch na Slovensku, ale v jižních Čechách, co by kamenem dohodil z tábora a zbytek by došel. No a nacházím se tady před restaurací, která má být v nový řadě Ano šéfe, kterou mají odvysílat na podzim roku 2025. Fanoušci mi poslali tip, že tady se to natáčelo. Nevím, jestli dostali hvězdu, v televizi to ještě nebylo. Prima je tajemná, seznam restaurací ještě nevydala. Tak jsem si vědavej na to, jak tady vařejí, zda tu hvězdu dostali a zda se tady dobře najíme. Ta vesnička je opravdu malá, nebo je to obec o necelých 800 obyvatelích a přijeli jsme jednu restauraci a jsme u té druhé. Ta restaurace se jmenuje U tří kytar. No a jdeme se podívat dovnitř, jdeme se podívat, jestli dostali tu hvězdu a dáme si něco k obědu. Tak pojďte, jdeme na to. Ještě než půjdeme dál, tak pro hejtery, aby měli co hejtovat, tak mi dejte odběr. Sjejte dolů pod video, klikněte na odběr, podpoříte moji tvorbu a vám žádný moje nový video už neunikne. Díky. Je tady ta hvězdička Zdeňka Pohorecha a točili to v roce 2024. No já vím, že už dávají jenom jednu hvězdičku, že nedávají celý 3, tak to bude možná dobrá restaurace. Pojďme, jdeme dovnitř. Sedíme uvnitř restaurace, která se jmenuje U třech kytar. Ty kytary jsou tady všude na zdi a je to taková ta echt vesnická hospoda. Je tam nějaký i výherní automat, u záchodu jsem koukal a je to celkem zajímavý. Každopádně máme tady limči, nějaká asi domácí bezingová a dostali jsme jídelní lístek a ty ceny jsou fakt jako dobrý. Polívku tady mají luštěninovou za 35 korun a pak tady mají za 120 korun 4 hotovky, cikánský guláš s houskovým knedlíkem nebo s těstonovinama, uzené ramínko zelí bramborový knedlík, vepřová krkovice na žampionech s rýží nebo houskovým knedlíkem, zeleninovaný salát a pak tady mají za 145 vepřový nebo kuřecí řízek s bramborovým salátem nebo s bramborem, smažený sýr s bramborem a tatarkou, za 155 tady mají svíčkou na smetaně a za 170 mají domácí pizzu dokonce. No a mají tady i nějaký domácí dezerty dle denní nabídky. No tak si jdem něco objednat. Já bych to viděl určitě na tu svíčkovou, protože na tu se těším. Možná zkusím tu pizzu a tu polívku musím taky ochutnat luštěninovou. Jsem měl naposled na základní škole snad. Tak si jdu objednat. Na stole mám už polívku luštěninovou. Je teda pěkně hustá. Zpátky domů budeme muset mít asi otevřený všechny okýnka v autě. Vidím tam čočku a další nevím, co to je. Každopádně hodně zauštěná. Ale já bych řekl, že prostě čočková. Je tam teda ještě něco jiného. Nevím, co to přesně je. Asi nějaký další luštěny. Je horká. Za 35 korun. Myslím, že úplně superová. Jako zasytí. A si k tomu jako rohlík, 2, 3, tak můžu odejít bez hlavního jídla. Polívka je dobrá. Polívce je i nějaká uzenina, teda slovy jeden kousek jsem tam našel, ale dobrý. Jinak ta restaurace má necelých 400 hodnocení a 4,3 z 5 na Google, což není úplně špatný hodnocení. Pročítal jsem to, občas se tam lidi stěžovali na nějakou nepříjemnou obsluhu, ale myslím, že nás obsluhuje pan majitel celkem v pohodě, si myslím, ale na to, kde jsme, tak ta obsluha je taková, řekl bych, jako normální, no, je to prostě vesnická hospoda, žádná prostě drahá gastronomická prostě restaurace prostě není tady, no. No, tady jsem musel z Denda teda vyřádit. Příbory a sejdeme se na Kožním.
No a nevypadají teda moc nějak čistě. A nevypadá to jako flexmičky. Výzdoba jak z 90. bordel z filmu Kurva hoší guten tak. Ty zrcadla na zdi jsou prostě strašný. Tady je teda nějaký takový pofiderní dětský koutek. Tady ta noha od stolu je křivá jedna a tady asi za chvilku spadne, bych řekl, ten stůl. A je to takový trochu skanzen tady. Tyhle dveře jsou taky docela dobrý retro. Ty bláho. A tady se mi líbí, jak to sprejovali, barvili. Ty dveře byly asi původně takhle. Objednal jsem si svíčkovou a musel jsem vyzkoušet jejich domácí pizzu. A ta svíčková vypadá úžasně. Mám tam 2 masa, 6 knedlíků. Bohužel už nebyly ty karlovarský knedlíky, takže mi byly nabídnuty houskový, takže mám houskový knedlíky. Je tam brusinkový ted se šlačkou, no a pizza je šunková, byla mi nabídnuta šunková, sýrová anebo salámová. Teďka přes oběd, jinak po obědech vlastně dělají i víc druh. K tomu se ještě dostaneme. Já jdu ochutnat tu svíčkovou, vezmu si tady co nejčistší příbor a maso je teda krásně jemný. Není tam žádná flaxa. No. Ale vezmu si tam ten brosinkový terč. Ale ta omáčka je taková ne úplně výrazná, jak jsou na těch svíčkových vždycky, jako jak to je znát, ale s tím masem a brosinkovým terčem to nějakou tu chuť má. Ale mě to trošku zklamává. Já si myslel, že ta svíčková bude teda víc vyladěná. Ale jo, není špatná. Teď jsem samozřejmě už lepší, ale za nějakých tady, já nevím, kolik tam bylo, 155 korun. Je to dobrý k tomu v obědu, je toho dost, takže si to člověk nají. Je to dobrý. No. Svíčková ujde, konce moc dobrá. Teďka už se mi to trošku rozchutilo v té puse. Jak jsem byl hladovej, tak jsem z prvopočátku necítil vůbec žádný chutě. No a mám tady tu pizzu, jdu to ochutnat. Je teda trošku silnější. To těsto vypadá, že si to tady dělají. Kynutý. Ale není to taková ta klasická pizza, na kterou jsme zvyklí prostě z pizzerií, necháme si dovést krabici domů, ale prostě je to oválný těsto, klasický. Tam možná nějaké rajče, sugo, ten sýr. Nevím, neřekl bych, že to je úplně mozzarella nějaká, když už tak nemoc kvalitní, a je tam klasická nějaká šunka, není tam jako pršut, ale není úplně špatná ta šunka. A to těsto je teda silnější. Tu pizzu bych teda jako na první dobrou vůbec jako nesnět. Jo. Je to hutný. Ale vyloženě mi nevadí ta pizza. Jo. Je prostě jako domácí, ale není samozřejmě italská. To tam ani nepíšou, že je italská, takže dostal jsem, co jsem si objednal. Za 170 korun. No, když vezmeme, že v pizzeriích máme, v dobrých pizzeriích někde kolem 200-250 korun tu pizzu. Aha. Mě docela chutná. Je prostě taková jiná. Když jsem otevřel dveře na záchod, tak na mě úplně dýchla moč. A už vidím tady ten
žlutý rigol, kde prostě to zaschlý prostě je, no. Nebo polozaschlý dokonce. Kdyby někdo močil do prostředka. No, chtělo by to trošku čistoty, bych řekl. Ale mají tady pěkný mýdlo. Měl jsem chuť na něco sladkého, tak musím vyzkoušet tady jejich dezerty. Dělají si je sami. Mají nabídku na baru ve vitrině a vybral jsem si jahody se šlehačkou a pak mandarinku s pomerančem. No tak jahody se šlehačkou jsou klasika. A zkusím, jestli ta šlehačka není kupovaná z té pixely. Není. Je pravá smetana. Dobrý. No, dobrý. Jahody se šlačkou, nějaký cukr trošku tam je. No a pak tady mám tu mandarinku s pomerančem. Nahoře jsou nějaký kousky, nějaký buchty. To vypadá zajímavě. Je to nějaký takový stužený krém nahoře. Možná do jogurtová. Ale to je hodně dobrý. No. Takový osvěžující. To tak, kdyby šlo do mrazáku, tak je to super zmrzlina v létě. Tohle mi chutná hodně. To je dobrý. Pomeranč s mandarinkou. Ale dobrý. Dezerty mají dobrý. Tak jsme po jídle a jsme před restaurací. Je to takový skanzen, jak jste mohli vidět, svý lepší časy už to pamatuje. Ta budova je multifunkční, v jedné části je smíšený zboží, v druhé části je ta restaurace a ve třetí části je kulturní dům. Co říct k tomu jídlu? Hele, máme tady účtenku, měli jsme 3x limonády za 84, kapučíno za 66, ta svíčková 155, pizza šunková 170, polívka byla k tomu jídlu za 15 korun dokonce a 2x dezert po 100 a celková útrata 690 korun. No celkově to úplně levný není, ale je to chutný. Ty dezerty byly fakt moc dobrý, to oceňuju, dělají si to tady. Pán říkal, že dezerty dělá manželka, dělá dorty, pán dělá kuchyni a to jídlo bylo celkem dobrý. Asi bych sem nejel proto 100 kilometrů, ale pokud budu mít cestu někam do jižní Čech kolem Tábora, tak bych se tady klidně zastavil už jenom pro ty dezerty. My jsme tady byli na oběd. Je pátek a oni mají i stále jídelný lístek, který vaří zhruba od 2 hodin podle toho, jak jsou lidi, protože ta kuchyně je prý malá, tak aby se to tam stihlo všechno uvařit. V tom stálém jídelním místku mají nabídku hamburgerů docela velkou, mají tam nějakou quesadillu, mají tam nějaký kořecí stripsy, mají tam samozřejmě ty pici, smažák a mají tady největší řízek na Táborsku, tam psali, jo. Tak možná příště, když pojedeme okolo, tak se tady na ten řízek zastavím. Jsem zvědavý na to natáčení toho Ano šéfe, co tam všechno bude, protože tady si podle mě museli pěkně máknout, aby tu hvězdu dostali, protože když to vezmu kolem a kolem, celkově není to nic jako extra, jo, ale za ty peníze se tady člověk celkem dobře nají. No, jsme u konce dnešního natáčení. Máte někde v okolí restauraci, kde jste si všimli nové nálepky z pořadu Ano šéfe? Ještě to nebylo odvysílený. Napište mi to do komentářů, já se tam vydám udělat ještě recenzi, protože většinou se ty recenze dělají až po natáčení, ale my to trošku otočíme. Tak díky za pozornost,
Pokud se vám video líbilo, dejte mi like. Samozřejmě, kdo mi ještě nedal odběr, tak ať udělá, podpoří to moji tvorbu a příště u dalšího videa s ledovým turistou. Ahoj.